Ztracené hodinky, sluchátka nebo dokonce telefon můžete ochránit správným nastavením funkce Najít moje zařízení. V nastavení telefonu přejděte do Biometrika a zabezpečení a Najít moje mobilní zařízení. Nejprve zapněte funkci přepnutím hlavního přepínače a následně můžete upravit další nastavení. Doporučujeme hlavně aktivaci funkce vyhledávání offline. Tato funkce umožní vyhledávání vašich zařízení, i když zrovna nejsou připojená k internetu. Jako prostředník poslouží jakýkoliv telefon Samsung Galaxy s touto funkcí aktivní. Jeho prostřednictvím zařízení odešle svou aktuální polohu. Tato funkce tak funguje na principu vzájemné výpomoci. Vy můžete vyhledat vaše zařízení a zároveň váš telefon může posloužit jako prostředník při hledání zařízení někoho jiného.